Statistika říká, že takřka 1300 lidí si každý rok vyslechne diagnózu leukémie. Ale jen z mého okolí touto chorobou trpí lidé dokonce tři. Pane profesore, ta diagnóza byla takřka v úzokách smrtelná, ať chronická, tak akutní, byla těžká. Jak moc se změnil postup léčení leukemie jako takové? Tak máte tady na mysli poslední roky, léta nebo desetiletí? Tak... Ne, poslední roky. Ne, desetiletí. <laughs> tak poslední, no, ale v, když bychom vzali desetiletí, tak to bude rozdíl naprosto dramatický, samozřejmě, a za poslední roky vlastně taky. Takže ta rychlost té změny v léčbě je veliká a jde to čím dál k lepšímu a, a k těm loukám. Iman je to takové slovo, které vlastně označuje velkou paletu chorob různých a dokonce jsou leukémie, které my ani na začátku nalečíme. A dokonce jsou leukémie, které i když je nalečíme, tak nekrátí život. A bohužel teda v jejich názvu té choroby to slovo leukémie zůstalo a ti pacienti pochopitelně se toho slova zaleknou. Nicméně je pravda, že většina loukemí vyžaduje léčbu. Ty v zásadě je rozdělujeme na chronické a akutní a ty akutní leukémie vyžadují léčbu vždy a poměrně hodně rychle. Ono to slovo akutní taky, čili rychle probíhající, o tom vypovídá. No a pak jsou chronické leukémie, které také vyžadují léčbu, ale třeba ne hned od začátku. Takže a pokud tu léčbu vyžadují, tak zase je to opravdu za posledních několik let velký pokrok v jejich léčbě. Je pravdou, že toto onemocnění na sobě nepozná? Pravda je, že speciálně u těch chronických leukémií tak to na sobě poznat nemusíte. Dokonce víc než polovina pacientů s chronickými leukémiemi jsou diagnostikováni náhodou. Naštěstí lidé chodí na kontroly, ať už před, třeba před nějakým zákrokem, ale spíš pravidelně k praktickému lékaři a tak. A tam se teda to zachytit může. Teď a jak? Mluvím Odběrem o těch... krve? Je to jednak na odběru krve, ano. Většinou se to pozná právě poprvé z toho, že je něco špatně v takzvaném krevním obraze. A někdy, když ten lékař, který toho pacienta vyšetřuje pečlivý, tak třeba může poznat s většinou slezinu například nějaký při takzvaném fyzikálním vyšetření nějaký nález může být, ale ve velké většině jde vždycky o nějakou, říkáme, patologii v krevním obraze. A jaké hodnoty jsou zvýšené? No hlavně se díváme na bílé krvinky, ale taky na všechny ostatní červené a destičky a ty bílé jsou právě zvýšené u těch chronických loukemích vždy. U těch akutních, tak tam mohou být dokonce i snížené ty bílé krvinky, no ale u těch chronických, to je ta skupina chorob, které jsou většinou náhodně, náhodně nalezeny, tak tam bývají vysoké, až někdy velice vysoké a třeba neskušenému lékaři, třeba, který se s těmito chorobami nesetkává, tak toho to může velmi zarazit. A ale zase často tyto pacienty ani, ani na začátku naléčíme. Vy máte spoustu zbraní proti této chorobě, od záření přes chemoterapii až po transfuzi kostní dřeně. Je jich mnoho, ale i cílenou léčbu. Jak vlastně vybíráte pacienta pro danou léčbu, nebo jak vlastně co, co člověka čeká? Když k vám přijde do ordinace. Tak musíme to opravdu oddělit na dvě dramaticky odlišné skupiny, ty akutní leukémy a ty chronické. Tak pokud se týká, tak nakonec dnes už máme cílenou léčbu v obou skupinách, ale víc, víc a lépe propracovanou i máme u těch chronických leukemií, to znamená, ještě opakuju, u těch, které se mohou n -n najít náhodou. Můj kamarád Milan právě chronickou leukémii má a vím, ano. že 15 let byl v Plzni a až teď se dostal tak, do stádia tak, tabletové tak, chemoterapie. No, no, no. no. A to vlastně ta, ta cílená léčba a dobře, že říkáte cílená léčba, protože často novináři třeba píšou o biologické léčbě, což vyjadřuje možná jakousi podstatu, jak se vyrábějí ty léky, ale jejich podstata je, že jsou cílenější, daleko cílenější než chemoterapie tak tyto léky používáme jak u chronické lymfocytární leukémie, tak myolidní leukémie. To jsou dvě hmm. nejdůležitější skupiny těch chronických leukemí. A, a ta léčba je opravdu cílená a vybere vy si ty buňky, proti kterým vlastně je zaměřená, to ona dokáže. A ne, jak? Že by, jako? ne, no, ne, že by neměly nežádoucí účinky, ty mají, ale jsou úplně jiné třeba než chemoterapie. A jaké mají nežádoucí účinky? Tak od nejrůznějších drobných, třeba pocitů na kůži, jako je suchost, nebo třeba dělání se v koutku, až po třeba některé, my tomu říkáme, autoimunitní fenomény třeba poruchy štítné žlázy, u některých pacientů se setkáváme třeba s bolesti svalů, kloubů a tak. Takže to o tom všem víme. Chemoterapie, kterou používáte právě při léčení leukémie, je velmi organismus zatěžující. Um, jak vlastně své pacienty připravujete, nebo jak si člověk může, uh, jak se může sám sebe alespoň trošku chránit výživou nebo? Takhle. Rozhodně pacient, kterého čeká chemoterapie a intenzivní chemoterapie, to je většinou pacient, který má akutní leukémii a ta, tu léčbu je potřeba dát skoro ze dne na den, pár dnů někdy, prodlivy neškodí, ale často tedy už druhý den po diagnoze už tu léčbu dostává. No, tak když to takhle řeknu, tak je jasné, že na to se moc nemůže moc ten pacient mm -hmm. připravit. V každém případě by měl jakýkoliv takovýto pacient i nakonec s tou chronickou leukémií opustit si dvě základní neřesti, mm -hmm. pokud je má, a to je teda kouření, to je úplně to nejhorší. Mm -hmm. Samozřejmě, že když kouří 30 let, tak ze dne na den se ty plíce a průdušky nezlepší. Nicméně, ale aspoň něco. Říká se, že už druhý den, když přestanete kouřit, se lehce zlepší. No, no. A ta druhá neřest je alkohol. Obojí totiž, když se, řeknu to, užívá mm -hmm obě tyto neřesti, tedy současně s chemoterapií, tak toho pacienta orožují hlavně nežádoucími účinky u alkoholu, například postižením jater. A v některých případech je to v podstatě jako kdybyste dávali dvojnásobek dávky té chemoterapie a tím jsou játra zatěžovány. No u toho kouření tam bohužel se setkáváme s některými těžkými infekcemi plicními včetně třeba houbových až infekcí a to bohužel velmi komplikuje tu léčbu toho pacienta. Čili oni nám tyhle věci nám vlastně komplikují tu léčbu. Takže ale na akutní leukemii no vlastně na žádnou leukémii se člověk systematicky nepřipravuje ale pokud dojde k takovéhle svízelné životní situaci, tak tohle to jsou nevýhody. No. Pokud ten pacient opravdu pravidelně pije alkohol, ale ještě k tomu kouří, to tomu vlastně zhoršuje prognózu. A čím si může naopak pomoct, když jste řekl, co zhoršuje tu prognózu? Tak, tak... no, aktivně v podstatě asi ničím ledá, ledá eh, je to taková floskule s zdravým životním stylem, což znamená teda nepít, nekouřit, ale samozřejmě přiměřená taky pohybová aktivita, protože svalová hmota tím vzniká a, a udržuje se svalová hmota. Pokud její dostatek a při té chemoterapii vždy ubývá, tak nám jak si ubývá z toho, z té velké hmoty něco. Ale když ubude z malé hmoty něco, tak už je to potom znát. Ta choroba, alespoň nějaký pozoruju u těch zmíněných svých tří přátel, zatěžuje člověka enormně i psychicky. Jak, jak vlastně okolí může pomoct? To je velmi dobrá otázka. My pracujeme i s rodinami těch pacientů. Asi bychom mohli pracovat víc, já si myslím. A zase je to velmi individuální. Jsou pacienti, kteří dokonce ani rodinu tím nechtějí zatěžovat. To jsou speciálně pacienti, kteří mají ty chronické leukémie, na kterých to jaksi na první pohled není úplně vidět. Takže že to doma ani neřeknou? Ty... Tak, jo, to Aha. jsou takový pacienti, Věřím. kteří to ani, ani doma neřeknou. Většina pochopitelně ano. A reagují na tyhle ty zprávy pacienti různě, ale všichni si musí projít tedy tím jaksi údobím toho, ani ne tak tě, toho popření, to někdy taky, ale spíš nakonec toho zvyknutí si na to onemocnění. Smíření. smíření. Ale ono to slovo smíření je možná takové, takové fat statistické, já bych my, my spíš u těchto pacientů, o kterých víme, že ta jejich chronická leukémie bude na let a že jim asi neskrátí ten život, tak my jim to připodobňujeme dneska spíš třeba k cukrovce nebo mm. k vysokému tlaku, Je to, tyto choroby se vlastně oni jsou zhoubné svojí podstatou, ale už se vlastně stávají něčím s tím s čím ten pacient nebo naši pacienti běžná populace celkem běžně jak si žije například ta cukrovka nebo ten vysoký tlak. Jsou potřeba léčit obojí, jak cukrovka, samozřejmě tak vysoký tlak, včetně těch režimových takzvaně opatření, ale řekněme, že populace už na toto zvyklá a my se snažíme, aby si tímto způsobem vlastně zvykali naši pacienti s chronickými loukémy na tu svoji chorobu. A pokud se jedná o akutní loukémy, jakou má člověk predikci? Tak akutní loukémy je jiná kapitola, Zhruba, zhruba asi tak polovina pacientů, když do toho zahrnou i alogenní transplantaci kostní dřeně, je vylečitelná. Problém je, že vlastně medián, to je takový statistický termín, tak zhruba polovina pacientů je s akutní leukemie diagnostikována mezi 60 65 a 65 lety věku. A ti starší pacienti jsou hodně špatně léčitelní s výjimkou jednoho typu akutní leukemie, hodně špatně léčitelní tím přístupem, který vede u těch mladších k tomu vyléčení. Takže to je jak si handicapuje a tam zatím tedy moc úspěšní nejsme. Jaká si teď nová cílená léčba spousta klinických studií s novými léky jsou ve vývoji, takže já předpokládám, že třeba za pět let už tady budu o, i o této vlastně skupině pacientů mluvit s nějakým větším optimismem, ale když beru to, že zhruba polovina, 40 až 50 pacientů je s těmi loukemi vylečitelní, tak velká většina z nich patří do té mladší kategorie, čili ten věk je bohužel, Ono to není kalendářní věk, ono je to vlastně o tom, že během té intenzivní chemoterapie, kterou tito pacienti s akutní loukem ještě pořád potřebují, tak ten organismus začne jaksi být zatížen tou léčbu, začne strádat a tam se odhalí vlastně eh, ten biologický věk. Ten, ten biologický věk, čili řekněme ošklivě to opotřebování už jednotlivých orgánů, kterému neujdeme, tak nakonec bohužel všichni stárneme. Terminus technicus... Registr dárců kostní dřeně. Jaké lidi vlastně obsahuje? Tak jsou to dobrovolní altruisti. Dárci, jsou to, samozřejmě, samozřejmě, jsou to altruisti. Musím říct, že dnes, byť já osobně s tím registrem nepracuji, tak a samozřejmě indikujeme pacienty k transplantaci kostní dřeně, tak dnes naštěstí pro ty dárce už se neodebírá tolik kostní dřeň, která se původně odebírala ze zadní části pánové mnohočetnými, třeba i v pichů. Sám jsem to dělával kdysi, byla to velká práce, dvouhodinová celková anestezie, Uh, tak to už se dneska nedělá a u velké většiny těch dárců a pro velkou většinu pacientů máme možnost odebrat ty kmenové buňky, o které hlavně jde, z té kostní dřeně z krve. Takže oni se uh, takovým určitým mechanismem dají, tomu říkáme mobilizace, mobilizovat uh, do krve a uh, sebrat, tomu se říká sklizeň, anglicky, harvest. Uh -huh, uh -huh. A tímto, proč to říkám, protože ano, jsou to určitě altruisti, ale mají už dneska třeba výhodu v tom, že nemusí podstupovat tu celkovou anestezi, ono to potom hodně dlouho bolelo, je mnohočetné vpichy do kosti není, i když jsou celkové anestezi, nic příjemného o a tak dále. Takže aspoň to je dobrá zpráva pro tyto stále altruisty, že mohou darovat tímto způsobem. A když je člověk příjemcem kostní dřeně, co ho čeká vlastně, jak, jak vypadá to, ten proces? No, no, no. Ono nad, eh, na rozdíl od transplantací všech ostatních orgánů kostní dřeně, taky orgán. My těm ostatním orgánům říkáme solidní orgány, takže když mluvíme o transplantaci srdce, plic, jater, ledvin, tak to je skupina transplantací solidních orgánů. To ne, že bychom kostní dřeň měli jako nesolidní, ale opakem solidního v tomto smyslu je tekutý, takže to je vlastně tekutý, Ono je to z anglického solid, jako by mm -hmm. pevný. No, tak e, ta technika, teda technicky vlastně ta transplantace té kostní dřeně e, je daleko snazší, protože se vlastně vezmou ty kmenové buňky, ať už z kostní dřeně nebo té z krve, jsou tekuté, e, buď to jsou přímo, když jde o kostní dřeň, přímo jaksi vitální, to znamená, ještě teplé se transfundují tomu pacientovi, anebo rozmražené se transfundují tomu pacientovi normálně do žíly, do centrální žíly ty, a e, ty kmenové buňky. Kostní dřeně jsou tak chytré, jsou to chytré muníky, tak oni si najdou svoji cestičku do té kostní dřeně sami. Čili tam nemusíme vysekávat kost nebo něco mm. takového, což se kdysi v 60. a 70. letech dělávalo, když se s tím začínalo. A to, čili technicky je to takhle jednoduché. Nicméně ten problém, pokud jde o alogenní transplantaci kostní dřeň, tak začíná až po té transplantaci a ten problém je imunologický. Přijetí. Uh, jednak přijetí, což už není dneska tak velký problém, jako spíš ona ta kostní dřeň, ta alogenní, čili od cizího jaksi, jedince, uh, produkuje takovou zvláštní reakci, která se říká reakce štěpů proti mm -hmm. hostiteli. Oni totiž ty kmenové buňky u sebe mají ještě buňky imunitní a to je jeden z důvodů, proč se vlastně ta transplantace dělá, protože nejenom, že se transplantují krvetvorné buňky jako takové, aby obnovili činnost kostní dřeně, ale on se tam transplantuje nový imunitní systém, to je skoro to nejdůležitější, mm. který má za úkol to, co předtím se lhalo, a sice dohubit ty leukemické buňky, zbytek těch leukemických buňek, které tam stále ještě jsou, Velmi pravděpodobně u těch pacientů a ten jejich vlastní předchozí imunitní systém to nedokázal. Vlastně každý, každé nádorové onemocnění, včetně je do jisté míry selhání imunitního systému, který má za úkol dozorovat a včas ty mm. nádorové buňky hubit. To se nestalo u toho pacienta a teď se mu dá jiný ten imunitní systém, který to umí. On to umí bojovat proti těm loukemickým buňkám, ale bohužel on umí taky to, že nebo on má takovou neblahou vlastnost, že rozpoznává ten svůj nový domov, kde je jako cizí a bojuje i proti těm zdravým tkáním. Takže on vezme při jednom jak ty loukemické, tak ty zdravé buňky a to ta reakce se mne, znovu opakuji, reakce ještě proti hostiteli má různou tíži, má různou tíži a když je teda těžká, tak potom může toho pacienta i ohrozit na životě. Takže bohužel tyto dvě reakce, ideálně by bylo, kdybychom je mohli oddělit tak jako a, a řídit, jako se řídí jaderná třeba reakce, a to nejde zatím. No. Zatím to nejde. Takže v zásadě dneska jsme rádi, když třeba vidíme lehkou formu té reakce štěpů proti hostiteli, která je třeba jenom kožní. A víme, že tam nějaká reakce je, protože zároveň víme, že ona je spojena s tou reakcí štěpu proti té loukémy. Ale když to pak přestřelí a je opravdu těžká, tak ten pacient může mít problém. A když jste se ptala na to, jak ho připravujeme, tak aby se ten štěp tam ujal a aby se jaksi doničilo co nejvíc těch loukemických buněk, tak před tím podáním ten pacient musí absolvovat vysokodávkovanou chemoterapii nebo celotělové ozáření, případně kombinaci. A to je vlastně, to je vlastně, abych tak řekl, takové zorání pole, do kterého se nově zaseje něco. No. Jak vlastně přistupujete k té tenké hranici, co danému pacientovi pomůže a co ho v budoucnosti třeba může i ohrozit na životě? No tak máme vždycky, toto se týká všech onkologických léčeb, musíme vždycky Brát to menší zlo ze z těch obouzel. Tak my třeba jsme hodně u nás na klinice zaměřeni na pacienty s očkinovým lymfomem. To, jsou to většinou mladší pacienti mezi 18. a 30. rokem, a tam jsme intenzivní chemoterapii je až 90% vylečit, což je úspěch. To je obrovský úspěch. To je jeden z největších vůbec úspěchů onkologie. To by bývala neléčitelná choroba. Hočky, no, bývá. kdysi, kdysi, kdysi. A teď je to v podstatě vylečitelné onemocnění. Ne, že bychom nebyli někdy neúspěšní, to jsme. A tím, že jsme na to hodně zaměřený, tak si takovýto pacienti u nás vyskytují. Ale Tito pacienti potom třeba v horizontu 10-20 let mohou mít mohou mít nějaké takzvané pozdní komplikace, ale už zase dneska je ten vývoj takovým směrem, že už ta intenzivní. My víme, že už zase nemusíme být tak intenzivní v té léčbě. Navíc máme teď i cílené léčby hočkinového lymfomu, které, které už se začínají podávat na začátku a ty tak toxické z dlouhodobého hlediska nejsou. O co šlo? Nebo jde třeba u pacientů, u kterých se po léčbě toho očkinového lymfomu používalo, dneska už se používá málo, třeba intenzivní záření ještě tady hrudníku, tak to byli pacienti muži třeba, kteří měli časné infarkty protože ty, ty tepny srdeční, koronární tepny říkáme, tak byly postiženy tím zářením a vlastně jejich, eh, jejich postižení se rovnalo třeba ve 40 letech 80 letému člověku takhle, že to přirovnám. Dneska už to moc nevidíme, protože to záření používáme málo, ale používáme více chemoterapie. A tam u některých, ale naštěstí jsou to malá procenta případů, můžou vzniknout e, za leta potom, tak e, můžou vzniknout i třeba sekundární, právě leukémie. Existuje um, určitě je spousta pacientských organizací, ale e, léční leukemie je velmi nákladné. E, existuje nějaký preparát, pomocník, krom asi psychologické podpory a podpory rodiny, které pacientům doporučujete. Um, Myslíte, farmakologický třeba? Farmakologický. No, tak u uh, většiny něco dokážeme najindikovat sami, když vidíme, že ten pacient potřebuje i farmakologickou podporu, když upadá do depresivních stavů. Takže uh, antidepresiva, se kterými umíme pracovat, a těch je několik a, a jsou efektivní, tak je indikujeme a podáváme pacientovi. Snažíme se samozřejmě začít vždycky behaviorální přístupem. Máme u nás v nemocnici, máme v oddělení klinické psychologie, které s těmito pacienty pracuje. No ale když to dojde, řekněme tak daleko, že to efektivní není, no tak se uchylujeme někdy i k psychiatrickým vyšetřením a psychiatr nám pomůže vlastně naindikovat ten správný lék. Naštěstí opravdu za zase za těch posledních i ta psychiatrie, ne, nejenom hematoonkologie a psychiatrie, zejména v té farmakoterapii za posledních 10-20 let, taky prodělala velký vývoj, takže ty léky jsou nesmírně efektivní. Pane profesore, bylo natočeno spousta filmů a napsáno mnoho knih o dětech, které onemocní leukémií. Co radíte jejich rodičům? Tak na to asi nejsem úplný expert, ale nechci se vyvléknout z této, z této otázky, protože neléčím ne ne děti u nás na klinice, ale eh, asi ta obecná rada, a týká se to nakonec i těch dospělých, je snažit se udržet ten běh života, jaký byl dosud. To znamená nedělat nic úplně mimořádného a tady teď hovořím za, za, pediatry, tam je také, protože řada, naštěstí, naštěstí řada těch dětských loukemích je dobře léčitelná, něco tak jako ten náš v lymfom. Tam přeci jenom po vyléčení té leukémie tak musí nastat to, čemu říkáme sociální uzdrava tak, aby vlastně to dítě se vrátilo zpátky do života, ale to si týká těch našich mladých dospělých s očkinovým lyfomem. Aby se vrátilo do života, jaksi nepoznamenáno. A to si ono může vždycky povést, mm, Je to hrozně obtížné a vy jste se ptala na ty rodiče, a samozřejmě pro ty rodiče je to obrovská rána, obrovská zátěž. Asi nejčastější reakce, ale naprosto pochopitelná ze strany rodičů, je ta hyperprotektivita, která to znamená to dítě neustále hlídat pomáhat mu. Potom, potom, když je uzdraveno, tak se to přesmykne i v tom pomáhání v životě, od odstraňování těch překážek a tak dále. A to je někdy obtížné asi vysvětlit. Dokážu si to představit, že je to obtížné někdy vysvětlit těm rodičům, že ideálně je to vlastně pro to dítě jít tím životem, jako kdyby tu leukemii nemělo předtím. No. Jak se setkáváte se spoustou pacientů, jak takhle vážná diagnóza člověka poznamená do budoucna? Odchází často vyléčení v úzovkách, pokud se dá říct, že člověk je někdy vyléčen, ale jak vlastně jak se změní, nechci říkat životní priority, protože to je takové kliše, ale vlastně jak, jak nazírají na, na svět? Je to, hodně, je to hodně individuální. Je to hodně individuální. My dokonce jsme Ono, ono to má jakousi i objektivní podstatu, a zase se vracím k těm našim očkinům, protože my jsme, ale týká se to i třeba akutních loukemi, my jsme dělali takový výzkum na, na to, jak se mění takzvané kognitivní funkce, to znamená paměť, emoce. A t... U pacientů, v jakém soustavu před léčbou, v jakém soustavu tedy po léčbě. A tam jsme zjistili, že určité změny jsou už na začátku, už ta choroba vlastně toho pacienta v tomto směru handicapuje. To má řadu biologických opodstatnění, ty nádorové buňky produkují mnoho cytokínů, které to dělají za to, to zodpovědné. A po té léčbě se to dokonce někdy i upravuje, ale někdy to přetrvává. Čili ono ti pacienti mývají i objektivní biologický důvod, že, že je ten nádor, který už nemají, tak jim třeba v tom centrálním nervovém systému udělá nějaké změny, za které je zodpovědný ten nádor. A do toho. A do toho jsou samozřejmě ty logické změny, když vás něco takového prostě v životě potká, tak to nutně ty stopy tam musí nechat tak jako tak v té psychice. A musím říct, že z té praxe to není tak úplně dramatické, že většina pacientů se s tím nějak vypořádá a asi, asi platit to staré pořekadlo už tisíc let, že si lze zvyknout skoro na všechno. Takže, takže nakonec ten pacient, ne že by na to úplně zapomněl ale když se řadu let vlastně neděje s ním dál nic špatného, tak jak my, tak on už věří, že vlastně to už bude dobré a většinou tomu tak je, takže to nás samozřejmě, to, to je takové pak optimistické. Rozpadají se lidem vztahy v této době? Uh, ano, může se stát. V té nemoci? Jo, uh, v té akutní fázi ne. To, uh, ono to je takové, speciálně se to týká těch akutních leukémií. To je takové drama, kdy naopak, aspoň co za ta léta pozoruji, kdy řadu těch rodin to stmelí. Jak dlouho trvá přesně ta léčba? No, tak půl roku trvá, u některých pak navazuje, u některých typů loukem je ještě udržovací léčba na další rok a půl třeba. Ale ta už je plně ambulantně a v podstatě na tom pacientovi téměř není vidět. Ale ten první půl rok je, je, dramatický s častými hospitalizacemi, pobyty v nemocnicích a tak dále. No. Takže ne, tak na ty narodiny to má stimulující efekt, spíš. Ale je pochopitelné, že je řada pacientů, tak jako prostě průměrný vzorek populace, kteří onemocní vážně a jejich rodinné vztahy nejsou už v té době úplně v pořádku, no tak tam se to pak projeví. Některé se dají do pořádku tím, a některé se tedy rozpadnou. Ale že by, třeba, že by třeba to bylo obligátně tak, což ale vidíme u jiných chorob. Takové třeba. Roztroušená skladoza, je tím pověstná u jiných chorob, že by dobře fungující manželství a rodina se díky akutní loukem je, eh, rozpadla, to ne. Já často chodím číst do motola na různá oddělení, a, a když jsem byla na dětské onkologii, tak tam jsou i dospívající právě s očkem. Hmm. A nelze, co vlastně říkáte na tu nezodpověditelnou otázku, proč zrovna já. Hmm. No, eh, ano, kdybychom to u některých, u některých to třeba víme. Tady jsme mluvili o tom, že to jsou eh, ti pacienti, kteří když si měli nějaké onkologické onemocnění, jsou vyléčeni a teď dostanou leukémy. Eh, proč zrovna já? No, eh, prostě protože dostali tu chemoterapii předtím. Ano. Takže je to jako následek vlastně Ten následek, léčení. to je bohužel následek, ten může být, ale to jsou to znovu opakují malá procenta těch pacientů naštěstí. Když uh, někdo onemocní, my tomu říkáme de novo, tou leukémí, uh, tak tu odpověď na tu otázku většinou nemáme, nebo skoro ji nemáme nikdy. Takže to je, to je opravdu hodně vysoko nad námi. To, to není nějak geneticky podmíněná nemoc? To jsou vzácné, vzácné, takhle v rodinách třeba nakupené malignity, nejsou to jenom leukémie, ale to jsou vzácné dědičné syndromy. A bádá se i na teď až na molekulární úrovni, takže ono těch syndromů, tento spektrum se teď rozšiřuje, ale takové ty známé a jednoznačné, tak ty jsou vzácné, Třeba Downův syndrom, je, ten znají téměř všichni, tak tím, že je tam změna v, tom, v té chromozomální výbavě, tak už ta změna vede k tomu, že ty jsou chromozomy takzvaně fragilnější, to znamená křehčí, a jsou náchylné k dalším změnám. A taková chromozomální změna další může vést k leukemii třeba. Tak to jsou případy, ale těch, to jsou zácnosti u velké většiny pacientů. Na tu otázku nejsme schopni odpovědět. No jak vlastně nej, nejlépe pomoct svým blížním. Jo? Když vy říkáte takové to trio prostě, že ti lidé nemají pít alkohol, kouřit, a mají chodit do přírody, případně běhat, sportovat, posilovat tu svalovou strukturu, um, co mů... já pořád přemýšlím, protože jsou to moji velice blízcí lidé, je to třeba moje vydavatelka, která je nově nemocná, tak um, jistě, k chování vůči k kterémukoliv nemocnému patří láskyplnost, ale čím můžu pomoct? Okolí? No, hlavně nechlácholit, pokud to není ta akutní fáze, hlavně nechlácholit a dělat, snažit se dělat maximum věcí jako doposud. Jo, pokud se ráda s vaší kolegyní hádáte o smysluplné věci, tak se prosím hádejte dál. A Dělat maximum jako, jako do posud. No. Je. je léčba v Čechách srovnatelná se zahraničím Zahraničí je široký pojem um, a myslíme asi, to <laughs> myslíme asi oba to samé. Myslíme asi oba to samé. Ano, je určitě srovnatelná. My někdy Češi máme, speciálně v té medicíně, tendenci říkat, že léčíme, když už jste zmínila tu Anglii, lépe než v Anglii, ale pravda to není. Ono to má jiné aspekty, lečíme stejně, stejně dobře jako oni a jo, myslím si, že tady nějaké opožďování není v té léčbě, možná malinko, ne malinko, ale v některých případech bychom asi v provozu, v těch, v těch provozech těch klinik a oddělení, to se netýká jenom hematologie, Mohli být malinkovice vstřícní k těm pacientům. To jsou ty úplně nejlevnější věci, když někam přijde pacient, nový, nezná to prostředí, ještě navíc mu hrozí nějaká diagnóza nebezpečná pro něho a v někde v kartotéce nebo ve dveřích ho prvního ujítá velmi otrávený zaměstnanec s otázkou, co tady děláte. No tak to se třeba v těch rozvinutých zemích nevyskytuje. Už u nás se to ještě vyskytnout může. No. Takže to jsou ale, znovu říkám, věci, které jsou úplně ty nejlevnější a snadno opravitelné. A zatím je pořád máme. Existuje něco jako cena lidského života? Stalo se vám někdy, že už jste musel říct svému pacientovi na vaši léčbu, už nejsou peníze v systému? Mm, no, uh... Takhle, můžu dneska, s se, dovolím říct, že dneska tomu vystaven nejsem těm, těm otázkám, protože asi jak se zlepšila, ekon... byť tady máme nejrůznější ekonomické problémy, tak v tom globále se asi, asi se ekonomická situace té země zlepšuje. Tak pamatuju si, 10-15 let to zase není tak dlouhá doba zpátky, kdy jsem tomu vystaven velmi byl a, a snad jsem tomu, tomu odolal. No. Kdy to byly takové doby, kdy pojišťovny říkali vám, nám, pacientům, že všechno je teda hrazené a potom nepřímo, jak si jsme pocitovali, že ta nemocnice na to ty peníze nedostane. Takže takové období bylo opravdu a ne, nespomínám na to rád. Jsem v pozici přednosti kliniky už téměř čtvrt století a to bylo jedno z nejhorších období tohle. Nicméně dobrou zprávou je, že je to choroba už takřka vždy léčitelná, což je vlastně skvělé zjištění i pro moje tři kamarády. Tak naslyšenou. Hm? Děkuji za pozvání.